Takže čau lidi, já jsem Bergvild, já vám vítám u mého dalšího videa a dneska si dáme opět GeoGuessr. A dáme si Česko. Nebo já prostě dám asi Czech Republic. Ano. No, to se mi prostě nelíbí na mapě České. Prostě jsem vždycky na nějaký polní tady cestě, úplně někde u nějakých vesnic. Někde na Moravě, na Vysočině, kde to já prostě neznám, tak... Kámo, Lvová, počkej! Tak Lvová je tady u České Lípy. Ale samozřejmě těch Lvových může... být víc, to je jako samozřejmě. Kam je tady ukazatel, tak schválně, jo. No jo. Jo, tak to je fakt tady, no. O, tu nás. Co? Ta Lvová, jenom musím přijít. Nebo já takhle taky úplně, jako nevím, kde to přijít. Jo, tady někde nějaký Cviková. Tady u Rinouti, když nebílý kostel, to už je zase moc. No jenom, že já nevím. To 2 kilometry od Jablonné v Podještědí. Ne, protože ono je to takový malý, že ono to je totiž část, to je tady jak je to u Polesí a Černá, to už, jo, tady, tak ona to je prostě takhle část. Já byl tady. Počkej, co vám asi, když odjdu na tady tu silnici, já se to tady budu poznávat. Kámo, tak... Jo. Jo, asi vím, no. Jo, já se chtěla přesně na start, abych viděl přesně to místo. No jo, no, no je tady ta tatáčka je i zrovna dost jako veliká, no. No. Tady to je teda. Nice! Já jsem si myslel, že to bude, nebo já jsem nějak ani jako nevěděl. Jo, hele, tak tohle by mohlo být v pohodě. To vypadá, že jsem někde v nějakém, možná v okresním městě. No prostě, že jsem v něčem, co má aspoň 2000 obyvatel. A typ bych to někde Pardubický kraj, Králové, Hradecký. Kdyby tady psali nějaké město, ale nejsou to Říčany, Přerov. To bych vůbec netipnul, ale proč jsem ve Finsku, what the fuck? Proč jsem najednou ve Finsku, co to je za... Jo, ne, tak se to přibližím, ne?
Ale já musím prostě zjistit, počkej, ne, Přerov je tady u Olomouce. Tady. Přerov, já musím ale zjistit, jako, jestli jsem byl tady, nebo tady. Možná, že bych se tady ještě asi, radši možná, jako nějaká taková ulice, nebo plus minus, abych cca věděl, Přerov. To celá veliké, jo. Kámo, proč to vůbec? To jsou hranice. Olomouc, Prostějov a hranice. No počkej, tady by něco mohlo být teoreticky. Ale já nebudu na nějakým úplně okraji. Čeče, abych to fakt možná dal sem takhle. Tady nějaký kruháč, to je křižovatka. Tak na nějakou tady velikou křižovatku v Přerově. No, to může být jako dost otázka, chápeš? Ale tady jako vyložení nějaká takováhle křižovatka, kde je raz, dva, tři, čtyři a pět, jako, nebo takhle. Tak tady nikde žádnou takovou nevidím, fakt, jako. Tak to vůbec. Mně se zdalo, že to byl Timlov, jo. Grimov. Jo, tak Primlov. No, že vlastně půl jsem tady vynechal, no, já nevím. Kde může být tady jako... Tohle, čum, raz, dva, tři, čtyři, pět, no jo, jenomže já jsem přijel odsud, že jo. Tady to asi, no. Ne. Jo, to tahle křižovatka. Jako oni tam byli čtyři, ale tam byl i ten port totisměr, že jo, tak to. Mělo to pátý. Počkej, to je pražská zóna. Kámo, to je pražská zóna. Ne, nebo to je, ne, to je právo. Jo, to je právo. Jaká je šance, že z celý Prahy mě to hodí do pražských zoo? A hlavně, že to tam fakt ten geogesr dá, jo, to já nechápu, ale... No jo, jenom já to nevím, tady je to přesně... Je tady, no. Kámo, to bych ale měl mít pět táců. Tohle. Myslím, že budu mít tak více, že tak budu mít tak 10 metrů cca. 5 metrů, kámo. Jo, mám, to tady ukazuje, že jsem tam ani vůbec nebyl. Jo, tak dneska mám v pohodě místa. Město Jeseník. Jeseník. Masarykovo náměstí v Jeseníku. Ne, to... Jo, já jsem se bál, že je i to město Jeseníky.
Tady nějaký prostě Masarykovo náměstí, chápeš tomu, že tady je. Jako to musí být někde tady v centru, že jo, ale. Tady je Dvořáková, Karla Čapka, náměstí Svobody, Gogolová, ta Tyršová typická, Tomenského typická, Palackého, kámo, proč se furt ty ulice tak opakujou? Lipovská, no já spíš. Kam on, co bude asi nějaká malá, co docela to, jako musím být někdy tady asi. Masarykovo náměstí, tady jsem. Já jsem tady, čum, asi ne. Aptometristka, jako nějaká optika tady je. Dlouhá cesta to je. Jo, já si myslím, že tady by to mohlo krásně být. Zase 5 metrů. Já jsem smart, menkám. Ale i když to by taky mohlo být něco takového většího. Čau, tam nebude nějaká prdel světa, o který nikdy nikdo neslyšel. Počkej, chcete mi říct, že já nemůžu jet tamhle? Počkej, tak je to postižený. Proč nemůžu jet tady po hlavní silnici? Jo, to mě docela zajímá a jako zaráží mě to docela. Jo, to vypadá něco v pohodě, když taky to nebude boh věčo, ale já mám naštěstí zajít si všechny jako na 2 litry nebo nad 1000 obyvatelů znám. Možná, že tak jako to přesně nenajdu, ale aspoň třeba kraj nebo část Česka jako Čechy, Morava, Slezsko, to vím. Na Slezsko to nevypadá. Čechy, Moravy by to mohly klidně být. Jakože by to bylo Slezsko. To Slezsko, no jako to asi nebude, no. Počkej, proč je cenzurovaná dopravní značka? Jo, super. Ale to nebude nic jako miniaturního. No, ještě bych tak možná hedil místo, kde jsem a kam to jedu. A kdyby se to zaostřilo, tak by to bylo úplně jako the best. Jo, tak tohle se bude špatně, jako.
zjišťovat. Já jdu zkusit ty dvě sklifině. A, výborně. Fejme, že už to pofachá, ne, tak ne. Kam, proč je všude Tyrchova? Co mají všichni s tou Tyrchovou ukulicí? Ne, kam, a to jako normálně jde? O mají tam nějaký error. Čum? Fakt jako kam, to mají tam prostě. Nějaký varové, nevím, nějaký hovno. No tak tohle nemám šanci přečíst, jako. Tak ona jako je důležitý znát Tyršou, jo? To by býval vědět, že chodní se v zimě neudržuje. A to třeba zase jako nemůžu nějak rovně, dobrý. Můžu, ale nemůžu tam. Jo, super. Nebych se o takovýhle kus mohl hejbat furt, to by bylo fakt jako super. Přímo, co je? Jo, už jsem tady, kde jsem byl. A kdyby to šlo, tak bych to nemusel celý objíždět. Si myslím, že už i tak to je moje jako nejvyšší score bez googlení. Počkej, možná by bylo tady, ne. Kdyby bylo něco tady, tak bych se aspoň mohl třeba typnout cca kraje, bych fakt jako netypnul celý Česko. Konečně tady je něco, ale ono, jestli mi tam nic nepomůže, tak vás zbiju ještě. Kámo, ale já to kvůli týhle skurvený hře to stejně nenajdu, protože to má prostě error, jako. V rovné čtvrti a příční. Jec, mě to ani... Ale já jsem úplně šel někam pryč, jo, já jsem úplně v jiné části. Tady jsem. Tady jsem byl. Jejeje. Zase mi to nebude tam... Modrá značka nezdá, je ta modrá značka. Je ta modrá značka, šéfe. Takže to vypadá, že to se strefím přesně. Na tady těch velkých modrých nebejvají nějaký nejbližší vesnice. A zvlášť jako když jsem v nějakým třeba okresním městě. Počkej, Kyjov? To je tam u Zlína, tamhle vidím Vyš, tak bude asi Vyškov, tak to je tam u Brna, jasný. Brno, tak to je dobrý. A jestli je to krásný, takhle rozdělený, tak bych mohl být v Rousínově, co říkáte? Jo, Polní, Příční, u stadionu, jasný. Jo, to je tady ten...
tady, jo, nějaký, jak se mi to tam sekalo, takže já budu tady. 8 metrů, kdybych to nechal tam, tak bych měl asi 6 nebo 5, takže to. Continue, kámo, 24 795, nice. Jo, tak už to konečně není pagnutý. Tak jo, mějte se krásně, skojte básně, u dalšího videa zase, čau.